páni, Jan Kraus. Děkuju, dobrý večer. Dobrý večer. Děkuju uctivě. Děkuju uctivě, dobrý večer. Dobrý večer. Sledoval jsem koncert Paula McCartneyho, který v 80 letech zpívá 3 hodiny, zahrál asi 35 písniček a pak šel ještě na party večírek. A byl jsem úplně plný obdivu a do toho, když jsem si to četl, tak jsem našel článek, že někdy je velký rozdíl mezi vaším biologickým a skutečným věkem a že se to dá hodně jaksi vylepšit, tak jsem si říkal, to je možná případ toho McCartneyho, protože mu je 80 a takovýhle výkon a jak vypadá. A tam skutečně psali, že si to můžeme hodně zlepšit, tak jsem si říkal, že bych s tím začal už letošní léto. A chce to přejít na rostlinnou stravu, tak s tím bych neměl problém. Pak je tam 3x ročně držet půst 5 dní, tak to je týden smrti. Ale pokud to přežijete, tak můžete pokračovat v omlazování. Chce to hodně spánku, tak to rád bych jako v tomhle si trošku pomohl, protože spánek prej vyplachuje nějak vadný buňky. Tak to asi úplně hodlám vyčistit. Ale když jsem to četl, tak jako příklady toho, jak se můžou lidi omladit právě tou kvalitní stravou a ten biologický a reálný věk si jaksi vylepšit, tak ukazovali nějakou slečnu, který, nebo paní, který je 30, nebo 42, vypadá na 37 a pána, který má 48, že by vypadá na 41. A tam žádný starý lidi nebyli vůbec. A já jsem pochopil, tam když prošvihnete tu čáru, když se dostanete na 45, tak už jste to prošvihli, tak už se s váma nikdo nezaobírá. Prostě nezadržitelně stárnete.